Jo, on minule pěkně hezký si lehal na té dečce aspoň. Tak dej mu ten pán. Ono se sice zdá, že je teplo, ale my jsme taky navlečení teda a on přece jenom jako... A jak držíš, že se potřebujeme či více? Výborně, král. Sedí. Tak a běžíme. Vezmeme si ho k levé noze, tady tak, levé, jo. Takže zařadit se k tomu, chytneš si ho trošku přeč na to vodítko, tak, aby ho moc netahal, ale zase, aby ti neutíkal pryč, tak akorát musíš to nějak vychytat, jo? Tak, řekneš k noze a tady tou rukou budeš ho držet v této, pamosek si vyměň, tak, a půjdeš takto, že bude mít tlamičku a pamosek bude ohryzávat a půjdeš, jo? Zkusíš, já nevím, mami se to šlo minule hodně pomalu. Tak uvidíme, jak mu to půjde dneska, jo? Tak. A jdeme. Pojď. Trošku škobní. On nechce teda z podušky. Aha, on nechce vůbec z podušky. Tak a teďka, teď takovém pejsku a takovou slavou. No on nechce, on je zavřený, takže no, je třeba ho... Tak stačí jen, no výborně, výborně. Andyho na sebe, na sebe, zavolat Andyho na sebe, ať se dívá. Tak, výborně. Tak, tam, výborně. Karlinka sedí a Michael stojí. Hryžně. Když nám povel, tak to hryžně.